Zdravíš, kde pánové, já jsem Eregin a vítám vás u dalšího pokračování z hry Mafie 2 definitivní edice. Minule jsme si udělali takový Call of Duty spíš a teď se konečně vrháme do světa Mafie. Konečně se tady mafiální. Ovšem, nebyl to takový kafe jako normálně, že? Protože my to hrajeme na hard, minule jsem si to vůbec neuvědomil a malé se tam zdechli. To se nesmí opakovat, dámy a pánové, to se nesmí opakovat. Taky jsem si už sestřelal první video a všiml jsem si, že jsem tam docela zpíval. To se taky nesmí opakovat. No nic, jdeme na věc. Skončili jsme tady před dveřma, kudy tato fešák a takovej kufr, to nikdo nemá. Všude samý plakáty a dveře. Ty vole, už to začíná. Jdeme pryč, ta hudba je hrozně nakažlivá. Co trubíš? Kaslíky nakřivo, to by si do... Ty vole. To by si mankovi nelíbilo. Ej, bordel, bože. Je, hele, krysa. Ne, to je kočka. Ty vole. Na to si nepamatuju takové věci. Ježiš, to je debetní kočka. Je už tady sám, aha, já myslím, že půjdu ještě vejít. Skaleta! Jsem doma. Tipero. Vy to, můj chlapče. Můj chlapec je doma. A už jsem se bála, to je tak, když se po druhé době po té karanténě uvidíte s rodinou. Francisco, i já na tebe, Vito, tak dlouho čekáme. Sedni si, musíš mít hlad, Vito. Francesca ti udělala moc dobrou večeři, zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej námi tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. Už to zase začíná. Udělej tamto, vole. Já se rozhodnu, že půjdu spát. Nicméně vypadá to tady pěkně, jako fakt, jako... Nej, to špatné, to jsem já. To jsem já, takový malej pindor, koukněte na to. A kde seš ty, he? Tu nejseš nebo co? Kde seš ty? Ty tu nejseš? Hoši, jestli ty auta budou furt troubit! Tak se matko nevyspím. Ty máš česnek, neupíry, vole. A... Tady je určitě Frances, ty vole, huši. Abych nemohl bydlet ve městě, To radši budu snažit ty krávy, co tady mám hned za plotem. Tak jo, jdeme spát. Počkej, jestli můžu si vám pokecat, že jo? Promluvit si s Francescou. Tak a jak jste se měli vy dvě? Franky, co pořád děláš? Pořád bydlím tady. No co ti ne, vole! Mám dobrou práci v kanceláři, zaplatí nám to účty. A už jsem začala splácet některé tátovy dluhy. Francesco, o tom teď mluvit nebudeme. Cože? Jaké dluhy, matko? Mluv. Mluv. Nečum tak blbě a mluv. Jaké to bylo, mio bambino? Musela to být hrůza. Měla jsem strašný strach. Každý den jsem se za tebe modlila. Jsem v pohodě, mami. Většinu času jsem jezdil jeepem, jenom někdy jsem musel bojovat. Kurva, neříkej mi bambino, vole. Víš, kdo já jsem? Vito Kazeta, vole. Víťa, vole. Já budu mafián, že se z toho všichni posedete. Tak jo, hele, pejsek, pěk, pěkný. To jsem tady snad to neměl. Ty vole. No nic. Jdeme spát. Nejdem, jsi unavenej. Uvidíme se. To na mě nehraj. Jo, nazdar. Říkaj, mi to neříkáš, matko. Strpňuješ mi před lidma. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní party. Ne, vypadá to pěkně jako. Je to hezký. Nic extra, ale je to hezký. Převléknout se. Smoking s motýlkem. Ne, nechci. Obleka brýle. To taky nechci. Kožená bunda. To je taková klasika, no. Počkej. Tak asi...
Ne, já nemůžu si vzít sako, lidi, prostě nemůžu, ještě nejsem mafloš. Ještě nejsem mafloš prostě, nejsem mafloš. Prosím, mafloš. Ani posraný mafin nejsem. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracoval v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie, tio. Matko, a já chci žít jako, já chci pracovat jako Papalardo. Jako ten Palaš, vole, prostě jenom žrát, samý žrát a ukazovat na lidi, prostě. Takový pumprlíček. A ne, pracovat jak fotr a být v dluzích. Nazdar. Jdeme na hajzlu, to se nedá. Oj, ty hajzly, jak jsou dobře vymodelovaný, to je super. To se mi líbí. Ty vole, dvoustranné dveře, to je ještě lepší. Ježiši, tak tady to by mě strašilo od rána do večera. Skaleta. To je bez taxu jména vývojářů. Najděl si srandu. Co děláš, vole? Mike Monte. Nevím, o co mu šlo. Takže je mi to fuk. Je mi fuk, jestli budeš muset prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, kreté! Jo, tak. Zase musel ukázat prostě, to je... Pošlu tě zpátky do školy. Velký frajer, co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď frajere. Co mi říkáš, juniore, ty a jdeme posranej, vole, pod se ty demente, vole. Aha, tak to jsem se totiž netrefil. Tak teď, bum, a to jsem zase čekal, vole. Já jsem sledoval roky hodně dlouho, oh shit. Viděl jsem roky vždycky, ježiš, počkej, já se musím. Dost, bum, pá. Co to děláš? Co to dělám, vole, snažím se ho zmlátit, vole. Prosím, Vito, tohle je tvůj problém. Oh, shit. Aha, ježiš. Demente. Ne, nenadělám. Ty vole, už chcípni. Ty vole, ho nezabiju. Já... Ty vole, co to je? Prosím, Vito, tohle není tvůj problém. A zase! Co to je? Já už tam ani nemůžu! Zóna. To nebudeš čekat. Bum, bum, bum. Dost, dost, nech toho. No. Co to děláš? Prdele s tím. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil se tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se. Mám řešení. Hned naproti jsem viděl obchod s botama. Dávej na sebe pozor. A zlatnictví. To jsem teda neviděl, určitě tam jde bude zlatnictví. Musím někdy rychle sehnat dvatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. My máme doma dvatáci. A nedám.
To jsou jediný dva táci totiž. Tady to můžeme vykrát, vole. Proč ne, vole. Ukradne boty, prodáme je tam na předměstí, vezmu si prachy, vole, a je to ne. Stiskni tap. Oh. Tak jo, hlavně, jdeme sem na tady tu... jo, sem, prostě sem jdeme, a tady tu bodku, protože nevíme kudy jít, že jo, samozřejmě. Tam je Temelín. Tam je Brno. Piccola, Itálie. Už je to opravené? Je to ve stejném stavu, jako když se mě ptala před 10 minutama. Zatracená práce. Co zase zakrazuješ? Trvá ti to věčnost a mně je zima. Tak si zalez do toho zatraceného auta, když je ti zima. Autě je taky zima. Pohni se a oprav ten krám. Šlo by mi to rychlejc, kdybys mě furt neotravovala a radši mi pomohla. Já tě přece neotravuju. Jo? No kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. Je do ní, nedej se! Ty jsi úplně k ničemu. Nedivím se, že tě nechtěla ani armáda. Musíš to zase vytahovat, co? Hoši, já to jdu opravit. Etelin manžel Frank je stíhací pilot. Margaretin manžel Charlie jezdí s ponorkou. Varuju tě. A můj manžel? No, ten má modrou knížku. Pracuje v zelinářství. Hele, víš co, poprav si to sama, ty mrcho zatracená. ty jsi to vzdál. Rozbitý motor opravíš si s tím u motoru. Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte líp než ten můj budiš k ničemu manžel. Čumale. Kliknu restart. Ne, tak jenom zašroubuju šroubek. Škubnu s tím. Tak a je to. Udělám tohle. Ono to má senzory. Jsem to říkal. Vážně? Moc krát vám děkuju, mladíku. To nic. A do ní! Skutečný gentleman. To jo, radši bych pomohl nějaký normální ženský, ne taky jen spindě. No nazdar. Pane kolego. Hala! Vantit! To se taky sbírá, že jo? Jo! Co to je? Zobrazí si popis? Místo. Malá Itálie. 21.5.2020, to je dneska. Počkej, já jsem myslel, že ta hra je v rok 1945. Shit! OK. Riverside, jasně, a tady je Joey. Sedeme na chodníky, překročíme to. Ježiši, ty to tady máš ještě víc devastovaný, no jasně, hlavně, že tady jsou holky, hlavně, že tady jsou holky, jasně. Ty se koukám všude. Já teď nevím, jo, jasně, tady to patro je to. Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? Na prevod schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. Můžete mi prosím vás říct, proč je tady FPS? Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. Fuj, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal to jsou trenky, vole. Fajn, holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se zítra, budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak čau, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Jo, vole, proč? Jako tě, povídám zítra. Svitem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makáním to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě.
a najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Dámy a pánové, zde se bereme další věc. Tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Prostě musíš znát správný lidi. A ty seš v pohodě, protože znáš mě. OK. Takže znova. Dámy a pánové, tady další věc, ten Playboy jste sebrali úplně všichni a ti, kdo ne, tak si tu mafii vůbec neužili, takže OK. Yes, baby. To je prostě, to je na té hře úplně miluju, ty vole. Z mnoha důvodů samozřejmě. I z těch normálních. Je zavřený, jo. Aha, já ty dveře vlastně umím otevřít. Wow. Ty vole, jaký to, to je hezký. Můžu spát, já? Jo, tohle je tvoje. Hej, kdo je tady ten hubenior na obrázku? Hele, to bylo ve 41. No vůbec se stavně. V obličej. Jo prdele, pohodlnej život s tebou takový věci udělá. To věřím. Znám takových pár lidí. Dělej. Už jsi přemýšlel, co budeš dělat dál? Já už chci řídit. Říkal jsi, že mě seznámíš s tím Giuseppem. Giuseppe, dáme si pizzu. Alamore. Žádný pici neznám, vole. Hlavně se nedáme Havaj. Nemám nic proti lidem, co jí Havaj, ale prostě Havaj je sračka. Kde seš, vole? Ne. No jo. Celkově, když jsi byl venku v zákopech, nepřemýšlel jsi, co budeš dělat, až se vrátíš? No ani ne, no prostě tak nějak normálně však, víš, no. Najít si ženskou, usadit se. Hej, ty vole, na tyhle blbosti budeš mít času dost pozdějc. Teď se postarám, aby si trochu užil. Hele, ještě jednou díky za ty propouštěcí papíry. Hele, já jen zved sluchátko a zatelefonoval. Můžeš poděkovat Giuseppemu, až si pro ně pojedeme. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, vy to. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor! Jasně! Když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joey, já vím. Dámy a pánové, mám čerstvý řidičák, jo, takže teď se budu fakt snažit. Ježiš, my jsme takový dva jelimáni. Fajn, a teď doprava. Pak chvíli rovně. Takže, hele, vezmeme to podle skutečnosti, jo? Prostě budeme normálně. Já hej, jsem... Hej, pomalu trochu. Nemá smysl slíznout pokutu od fízlů. Jo, no, o tady těch myslíš? Ty vole, já tady mám čas, vole, natáčím video. Nemůžu tady natáčet video 3/4 hodiny, kurva. Já to město úplně tak zbožňu. Hej, kolik je hodin? Venku je světlo, jak to kurva přesně vědět. Ty vole, drifty, vole. Teď je správnej čas pořídit si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ně měl. Kdo říká, že budeš platit? Jo. Mi to zaplatíš? Víš, udělal jsi z prdel. Fakt tě v armádě naučili řídit. Aspoň k něčemu ti to bylo. Ty vole. Je. Dobrej. Speed limit 40, jo, tak to jsem rozhodně nejel, ty vole, debile, no ale, ježiš, pardon, ale vidět, že popeláři ještě nejezdili, ježiši Kriste, ty vole, nejdražší auto, ty vole, tak je to z papíru, ty vole, se mi zdá, je, pozor, bábo, dobrý, žiješ, sever si deštník a zapomeň na to, ty vole, mi stačila ještě rozbít hubu, teleportování nám jde, to je důležitý. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. Jo, to se mi líbí, to auto. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbitý okýnko. Měl bys si u Giuseppeho koupit nějaký páčidla. Uvědom si, já nemám prachy. Všechny máš ty, vole, protože si vykradnu to zlatiství, všechno máš ty, prostě, tečka. Vito, pohni sebou. Vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráji pro zloděje. Zatím jsme na schodech. Co chceš?
Dokonce prodává falešný zbrojní pasy a doktorský papíry pro chlapky, který už nebaví, že po nich náckové stále. Hej, Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Tepero. Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasas v celém Empire Bay. Už jsem na odpočinku. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Já jsem Vítěl. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš, co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. Taky budeme potřebovat páčidla. To jo. A hádej, kdo zaplatí. Ty. Trefa? Koupit páčidlo. Tohle že je páčidlo? Sakra. Gracie. Venecite, můžeš vyzkoušet. Vezmi si tenhle zámek. Já to umím. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Pak jen otočíš a zámek je otevřený. Je to snadné. Ty vole, pár slov a vysvětlím, že to mnohem rychlejc. Mnohem rychlejc, mnohem líp než Ralf. Uhni, prosím tě, uhni. Uhni. Uhni! Vs. S. Na první dobrou, hoši, ej! Uhu. Tak se měj, Giuseppe. Já jsem rodilej zloděj. Uhni. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Nemáš mi blbej. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu samozřejmě. Co si piš? Čiže, teď to mám ukrást, jo? Ne! OK. Pravděpodobná krádež vozidla. Ty vole, jako tady nastražil. Na to. Potvrzuju. Probíhající krádež auta pronásledujeme podezřelého. Ještě jsme neskončili. Rychle se jim ztrať. Rozumím. Oni mě chtějí spoutat, buzranti. Jaký pitomec tady zautočil na poldu? Ale hovno. Potvrzuju. On zautočil na mou káru. Oni jsou hrozně hloupí. Super. Easy business. Tyve, to jsou drifty. Vypadá to, že jsme ho setřásli. Jak se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si ji nechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytujou tam služby, které teď potřebujeme. Hej, to zní draze. Nebo kurvy a chlast. Natáhnu to za tebe. Najdi nejbližší dílnu, znám chlapka, který jim šéfuje. Řvi na mě hned. Pane bože. Tady se naboural už. Podruhý se to stát nesmí. Uhu. Dobrý, pojde. Jsem hrozně uřvaný, ale bohužel, co se dá dělat. Ježiš, mám ty hned ten kousek od toho. Ježiš, uhni, bábo. Tady, zaparkuj před branou do garáže. A teď zatrup na klaxon. Takže to ještě zvládnu. Piju. Co pak to bude, šéfe? Hodně piju. Změní značky. Žádnej problém. A to vyjde přesně, dámy a pánové. Ježiš, já nevím abecedu, ale... Ty vole, já tam mám ještě ty číslice. Ne, prosím, ať už se dožádá ty abecedy. Prosím vás, všecky. Dáme tam Ečko, teďka. Ty vole, teď zase Rko. Jahle, Re, E. Ne, to je P, vole. R, ježiši. Tohle. E. Jo, hele, to bude mít hned, to je super. R. Regin, vole. Můžu to napsat? Tak teď se tam někdo totálně rozsypal, ty vole. Slyšeli jste to? Je to tam, dámy a pánové. Koupit značky i stříkat si auto. Počkej. Opravit auto. Změnit kola. Nový kola? No jasně. Tak si vyber, kámo. Tady to si dáme, no jasně. Bum! Tady kdo z těch kol víc ujetej než já? Vytunit motor. Vytuněná kára, oh yeah, baby. Procházet barvy. Jak chceš, vyber si barvu. V jaký základovce máte růžovou?
Růžová základní, říkáte? Hm? Žlutá, hnědá, růžová, růžová, růžová základovka, nám chodí růžová. Vem mu pixu. Ne, růžovou fakt nechci. Červená pěkná, ale to taky nechci. Ty vole, jaký si dám barvy? Ty vole, vždycky jsem si dával černou, ale teď už bych si černou třeba nemusel dát. Dáme modrou, takovouhle. Všechno hotovo. Tak zas někdy přijeď. No jasně, bejku. Za chvilku hned, jak to rozflákám. Dámy a pánové, omlouvám se, nějak mi klikla kamera, takže se sama budu muset rozlučit takhle. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, koment, odběr, byl bych strašně moc rád. Nezapomeňte to sdílet svým kámošům a doufám, že se uvidíme u další epizody, buď Mafie, dvojky, nebo kultovek, nebo něčeho jiného. Mějte se hezky a čau.